Jak spojit práci na dálku a cestování obytňákem tak, abych mohl vyrazit třeba na několikaměsíční cestu a uživit se na ní? Tato věc zajímá spoustu lidí a proto jsme si řekli, že na kanále našeho e-shopu nomadem.cz rozjedem seriál, kde vám představíme lidi, kteří to takhle praktikují. Představíme vám jejich profese, jejich práci a přiblížíme, jak takový cesty skloubený s prací v jejich podání vypadají. V prvním dílu jsme se sešli s Vítou Válkou, který už přes 20 let pracuje na volné noze jako grafický designer a webdesigner a k práci mu stačí počítač, internet a střecha nad hlavou. V současné době cestuje se svojí ženou a dvěma dětma a mají za sebou spoustu zážitků i zkušeností. Snad se vám tenhle rozhovor, který jsme natáčeli v prostředí krásného kempu Chvalšiny, bude líbit a jdeme na to. Tak pro první díl našeho seriálu tady máme Vítu Válku, který na dálku pracuje už nějakých 25 let, takže má spoustu zkušeností. Čau Víťo. Nazar. Čus. A my můžeme začít. Můžeš se nám nějak představit ve smyslu, jako představit tvoji profesi, čím se živíš, aby diváci měli představu, jak to vypadá, prostě čím se zabýváš. Jo. Hele, jak říkáš, už je to dlouho, co tu práci na dálku dělám, ale začalo to úplně normálně, prostě brigády po rodině, po okolí. A potom se to rozvinulo, že jsem začal dělat na brněnském výstavišti lepení grafiky na stánky a tam jsem se postupně dostal k počítačové grafice, ale takové té čistě komerční, takže jsem se naučil programy, které už dneska skoro nikdo nepoužívá, Corel Draw a podobně. A díky tomu vlastně se to začalo nějak jako nabalovat, přišel internet a ty věci začaly fungovat. Zejména díky tomu, že jako nebylo vlastně moc webdesignérů, moc lidí, kteří umí skloubit kód a grafiku, takže tam to bylo pro mě jako jednoduchý a tím to začalo jako fungovat. Pak vysoká škola, Zlín, Praha, tohle všechno. No a pak už to vlastně bylo celkem jako normální si s někým mailovat a telefonovat a vidět se jenom občas. A teď už je to poslední roky spíš tak, že se s některýma klientama se potkáš, s většinou si jenom videotelefonuješ, s některýma jsem si vždycky jenom mailoval a vlastně si ani nevoláme, prostě to celý probíhá v textové formě. Takže to je vlastně díky tomu celému, jak se to zjednodušilo díky internetu. Že? Takže máš to tak, že k práci ti stačí prostě jenom internet a nejseš fixovaný vlastně něčím na nějaký jedno místo, ani že by ses musel, teďka myslím, kvůli práci vracet kvůli něčemu třeba jednou za čas. Ne, jako reálně je to přesně, jak říkáš, počítač, internet a můžeš pracovat odkudkoliv. Jo. Na začátku to bylo těžší, složitější, internet byl pomalejší, počítač nebyl laptop, ale byl to prostě krabice s monitorem, takže ty věci jako byly jiný, ale to, jak to funguje dneska, je opravdu, jako internet je dostatečně rychlej, jo, máš vychytávky jako Starlink, roaming velký a podobně, nebo simky lokální a tak, takže tyhle věci prostě vůbec nemusíš řešit a počítače jsou výkony, i když se vejdou prostě do batohu, takže tohle prostě funguje krásně. No. Hele, a v rámci té své profese současný, nebo to, co děláš současně, ty si říkal, jak ses k tomu zhruba dostal, že prostě tímhle tím si nezačínal, že dělali klasické práce, různý manuální, fixovaný na nějaký místo a k tomuhle ses dopracoval časem. Ale ta profese, co děláš teďka, aby lidi měli představu, co v rámci toho řešíš, jestli to můžeš popsat i pro lidi, co s webdesignem nemají zkušenosti, jako co to znamená. A pak máš vlastně svůj projekt Camperguru ještě. Tak. Začalo to vlastně jako grafikou klasickou, vizitky, letáky, takový ty jako věci, co se tisknou. Potom k tomu přišel webdesign, takže webové stránky, věci, které jsou jako čistě digitální, uživatelské rozhraní, různé aplikace a podobně. A takové ty jako věci okolo, typografie, loga, když potřebuješ prostě billboard udělat, když potřebuješ vymyslet trošku nějakou jako komunikační strategii, tak tyhle věci trošku taky. Ale primárně, co mě jako živí těch posledních, řekněme, 25 let, 20 let, tak jsou to webové stránky, buď osobní nebo firemní, a pak nějaký uživatelské rozhraní, systémy, kde spravuješ požadavky na podpoře nebo systémy, kde spravuješ bezpečnost práce ve fabrice a potřebuješ mít kontrolu nad tím, kdy expirují hasičáky a kdo mají kdy na nějakou kontrolu lékařskou a tak. A všechno je to vlastně grafika, ale není to umění, je to spíš ergonomie v rámci jako nějakých digitálních jako rozhraní. No a to mě přivedlo v podstatě k tomu, jako k té práci na dálku a díky práci na dálku
jsme se dostali ke karavanu, protože se narodili děti a najednou prostě jak to s těma hotelama budeme dělat, protože kočárek, pleny a tak dále, tak jsme si řekli, OK, karavan je řešení v tom smyslu, že máš vlastně svůj domov, kde máš všechny ty věci a nemusíš je nosit do hotelu a zpátky a zároveň se tam ta práce dá dělat taky. Takže takhle vlastně jako vznikl náš karavanový život, máme o tom nějaký blog a to trvá řekněme 12 let, takže půlka vlastně z toho kariérního života. No a nakonec to vlastně končí teďka v Camperguru, který je 3 roky starý a to je web, kde najdete místa, které jako za to stojí navštívit. Takže každý zná Park Fortnite, jasně, tam prostě najde člověk místo, kde když potřebuje přespat, tak je vždycky někde v okolí do pár desítek kilometrů jako flek a vyspíš se. No ale pak jsou takový ty místa za odměnu a ty už nejsou, to už není každý místo, takže my se snažíme jako v Camperguru v rámci Evropy najít místa, kde si řekneš ideálně na každým z nich, je jich asi teďka nějakých 600, sem bych se chtěl vracet každý rok. A prostě takhle by měli ty místa, takovou kvalitu nebo takovou energii by ty místa měli. Vy na Camperguru, vy to máte vlastně jak? Vy tam máte i placený spoty, i neplacený spoty. Mě třeba na Park Fortnite strašně štve, že za mě tato aplikace přispívá k ničení těch míst, protože posílá lidi na místa, kde v podstatě není oficiální nějaký kempový místo, ale vy co tam máte ty free spoty, tak to máte pojatý jinak, že jo? Tak, hele, jako přesně. Tím, že v tom oba jsme nějakou dobu a potkali jsme se taky na tom začátku, kdy my jsme měli vlastně první karavan, že jo, ty ses na něj přijel podívat a vlastně jsme objevovali něco, co pro nás bylo nový, ale samozřejmě generace před náma už měly karavany a jezdili obytnýma autama, jenom tomu nepomáhal zase internet v tom, že se to prostě dostalo úplně ke každému a ty auta už si může dovolit víc lidí, jo. Takže co všichni řešíme, je to OK. Všichni chceme jako co nejvíc té přírody, ale bychom ji měli pro sebe. No ale je nás tady 8 miliard, tak si to musíme nějak jako rozmyslet, jak to udělat tak, aby to bylo udržitelné. A za mě Park Fortnite je přesně tam ty místa, některé jsou úplně jako napříč té, nebo proti té jako náladě toho místa, nebo tomu, co chtějí ty místní, kteří tam žijou. Prostě jenom tam mají bohužel parkoviště u domu a tak tam začaly jako obytky jako stát. Jo. S covidem se to samozřejmě ještě akcelerovalo, takže ten extrém byl jako totální. V Park Fortnite tu zmizelo spousta míst, protože ty lidi si stěžovali o to víc, protože tam bylo těch obytek jako hodně moc. A naše vize je taková, že když ty místa budou legální, to znamená, obec to potvrdila, někdo tam dal ceduli, že se tam může stát. Jsou tam všechny tyhle ty náležitosti, které říkají, že OK, tohle místo je zadarmo, je to tady u lesa nebo je to tady ve městě, ale někdo místní schválil to, že se tam může stát. A to je vlastně jako celá ta sranda, že jo? Když ty místa přidávají lidi, tak OK, je to v pohodě, když seš jako takový ten opatrný kemper, který si to místo prohlídne, řekne si, překážím to někomu, vadím to někomu, tak to vlastně může fungovat. Ale když to dáš na Park Fortnite, tak se stane to, že tam přijedou i ty neskušený a ty jsou zvyklí, že jo, zjednodušuju samozřejmě všechno, ale ty jsou zvyklí z rezortu, kde přijeli a všichni tam na ně čekají a starají se o ně, že když přijedou na parkoviště, tak to je vlastně taky turistická destinace z jejich pohledu a tak ty místní by se taky o ně měli nějak jako starat. Takže oni jsou tam ty primodany trošku a ty místní jsou tam jako pro ně. A ono to tak vůbec není. Že? Ty jedeš do jejich teritoria, který ty místní si tam koupili barák a celý si to tam jako se o to starají a teď jim tam přijede nějaký cizák a bere jim to. Jako. Ono je to o lidech, ale právě to sdílení těch free spotů třeba na Park Fortnite, já to nemám rád kvůli tomu, jako co říkáš, že některý lidi a spousta lidí, většina lidí se prostě chová slušně, ví, jak se chovat tak při kempování v přírodě, ví, že jsou tam na návštěvě. No ale pak tam dojede nějaký jelito, já to jinak říct nemůžu, který tam prostě bude vylejvat chemický hajzl do křoví, bude tam pohazovat odpadky a to vlastně vrhne světlo, špatný světlo na všechny ostatní. Tak. Místní začnou bojovat proti tomu, aby se tam dali nějaký zákazový značky, aby policie vynucovala ten zákaz a to místo je vlastně pryč. A rozbije to kemping jako takový, respektive rozbije to i pro ty slušní, no. Ale tak vlastně, když vezmeš jako zákony, tak ty jsou přesně z tohohle důvodu. Prostě vždycky pár šílenců, který je porušují, nebo který dělají něco, co se zbytku populace nelíbí, tak se vymyslí zákony, ale to omezí i ty slušní kluky. No. Tak to prostě je. No. Takže... Ale to jsme teda dost odběhli od práce na dálku, takže sly. A zpátky k tomu. Dobře, takže ta tvoje hlavní práce je nějaká, dá se říct, že to je prostě, většina toho je asi nějaká práce pro klienty. Tak. Co se týká toho grafického designu, návrhu, prostě uživatelských rozhraní a tohohle toho.
A část té práce je právě Camper Guru, ten projekt. Tak dokonce jako těch firm, o který se starám, respektive ve kterých mám nějaký podíl, je víc. Aktuálně jsou takový jako tři hlavní: Camper Guru, Stock Photos je fotobanka a Zimiller je z kluci z Brna, dělají AI. Už ta firma je vlastně z těch tří nejstarší. Takže je to, řekněme, že 2/3 času, polovinu času mýho týdne je práce pro klienty a půlka, třetina bude starost o tady ty projekty. Ať už z hlediska grafiky, nebo nějakého marketingu, nebo vůbec nějaké jako firmní strategie a přijímání zaměstnanců, všechny tyhle jako věci okolo toho. No. Ale já jsem rád, že první rozhovor z tohohle seriálu je zrovna s tebou, protože Víťa je pravděpodobně člověk, který z velké části může za vznik Nomadem.cz. Protože ty si na svém blogu Víťavalka.cz, když jste se rozhodovali před kolika lety koupit karaván? Před 12 lety, když se rozhodovali koupit karaván, tak na Víťavalka.cz, ty články jsou tam do dneška, je blogová sekce, prostě, která se jmenuje, myslím, že karavan nebo cestování karavanem, něco takového. A Víťa tam psal o tom, že hele, my pracujeme, prostě máme takovouhle práci, můžeme pracovat, kde chceme, a tak si koupíme karavan. A já jsem to našel před 12 lety a říkám, to je dobrý, potřebujeme taky karavan. A jako strašně nás to ovlivnilo. A vlastně pak jsem ti i napsal, jestli se můžeme na ten karavan teda jet podívat, jak to vypadá. Vy jste řešili karavan jako přívěz, ne obytný auto nebo dodávku. Takže vyloženě přívěz, takže Vítě napsal, jo, přijďte se podívat, byli jsme se za tebou podívat. A vlastně na základě toho i vzniklo Nomadem.cz, protože já jsem viděl, jaký vliv to, že Víťa psal, tak jaký vliv to mělo na nás a k čemu nás to dostalo. A já jsem to samý chtěl vlastně dělat jako s tím naším webem. V té době Nomadem.cz vzniklo jako osobní blog, v podstatě ještě to nebyl e-shop, jako je to teďka. To se na to nabalilo až mnohem později. A vlastně na popud toho jsme začali psát, protože já jsem chtěl taky inspirovat ty jako další lidi, kvůli tomu, že jsem viděl, jaký vliv to má na nás. Takže jako super, že jsi to udělal. A ty a ještě Čáris s jeho 720.cz webem, tak jste prostě ty, kteří nás k tomu dostali. Takže jo, Čáris je taky super. U něho jsem byl na Potápku, přesně. Jo. Takže jsem rád, že seš tu a že to můžem točit tenhle první díl zrovna s tebou. Každopádně já taky pracuju na dálku teda, taky nějakých, já nevím, asi 14 let už to mám hozený takhle. Nějak jsem se k tomu dostal, jako možná vám o tom povyprávím v samostatném videu. Ale mě by zajímalo, vlastně, jak ses k tomu dostal ty už jsi to zmiňoval, že jsi měl předtím nějaký práce, protože tady je podle mě důležitý zmínit to, že se k tomu jde dostat, že práce na dálku není něco, co je vhodné pro každého, co by měl dělat každý, ale nám se ozývá strašná spousta lidí, že, nebo reagují nám na články v komentářích a tak. Že to nejde, že pro ně to jako není. No, že prostě jo, vy tady sice píšete a říkáte o té práci na dálku, ale já jsem truhlář, to já si sebou nevemu. Tak jako já těm lidem vždycky říkám, no dobře, ale tak buď chceš být truhlář, to si sebou nevemeš, anebo chceš pracovat na dálku, tím pádem musíš změnit profesi. A ty jsi to měl vlastně stejný, že jo? Že si dělal něco, asi primární cíl nebyl pracovat na dálku, ale pohybovat se v těch online projektech, ale to, že to jde dělat na dálku, z toho pak nějak vyplynulo. Tak, jako, tak přesně, to bylo jako díky tomu práci na počítači, té práci na počítači, tak to samozřejmě bylo jako snadný. Na druhou stranu, v tomhle já to vnímám jako velice jednoduše, prostě kdo chce, hledá způsob, kdo nechce, hledá důvod. Jo? Takže když si chceš jako obhájit to, že ty věci nejdou, ale třeba jsi to ani neskusil, nebo prostě jako neuděláš třeba ten switch z toho truhláře na něco počítačového, nebo na něco, co se dá dělat, jako že farmaření se dá dělat, takový to sbírání ovoce, těch aktivit může být jako víc, nebo nějaký prostě basking, jo, muzika a podobně. Takže je to spíš, mně to přijde, že když to někdo do těch komentářů píše, tak to často je takový to, já nevím jak na to, takže řeknu, že mě nějaká externí věc způsobila, že to nemůžu dělat. Jo? A místo toho, aby sis jako, je to těžký, jako to je jasně, svičnout z truhláře prostě na copywritera není na jedno odpoledne, jasně, no, jasně. Ale pokud chceš cestovat a je to něco, co by tě jako strašně naplňovalo, tak proto prostě udělej pár kroků, no dobře, ne pár, ale nějaký kroky a ono se to jako může velice jako podařit prostě v horizontu roku, dvou, když do toho jako bučíš, nebo když prostě za tou věcí jdeš. Jo. Moje zkušenost je jako taková, jo, že ty věci občas vypadají jako nereálně, protože na to koukáš z toho dnešku,
Ale pak se podíváš zpátky, když něco buduješ a řekneš si, ty vole, jsme udělali za rok, jo. Tak to je dobrý. Hlavně ti to pak přijde celkem jednoduchý a... Jo, že... To zpětý zrcátko, jasně, no, jasně. No. Já jsem to měl taky tak, já, když jsem začínal na dálku, tak jsem vlastně pracoval v té době, já jsem nevěděl, co se sebou, dělal jsem různě po stavbách a takhle. A pak jsem začal dělat, zajímat se o online marketing a nějak jsem v něm začal dělat, prostě bylo to postupný, ale během třeba roku, co jsem se o to začal zajímat, tak z toho vyšlo to, že vlastně mi stačí k práci počítač a internet a můžu to dělat kdekoliv. Ale taky to znamenalo si něco najít, něco nového se naučit. A vůbec tímhletím seriálem ani tímhle videem nechcem říct, že prostě práce na dálku je to jediný správný. Samozřejmě všechny profese jsou potřeba. Otázka je, co vy chcete dělat, čemu se chcete věnovat. Pokud váš sen je pracovat na dálku a cestovat, tak to, že teďka děláte něco, prostě není překážka. Můžete se naučit úplně s klidem něco jiného a vlastně pokud chcete pracovat na dálku a cestovat, tak to ani jinak nebude. A jenom si poskládáš ty priority, že jo? Pokud chceš být jako učitelka ve školce, protože tě baví těm dětem předávat to vědění a je to to největší, co jako pro tebe je jako důležitý, tak prostě cestování na dálku nepůjde, je to jako nekompatibilní. Ale pokud to máš v obráceně, že jako chceš pomáhat dětem, ale cestování je pro tebe mnohem důležitější, protože tě to nabíjí, abys mohl dětem předávat nějakou jako lepší hloubku toho vědění, tak to prostě bude tak, že budeš dělat, já nevím, školní tábory a zbytek roku cestovat, nebo to bude jako jinak jako vystavěný celý ten život. Že jo? Když jsme řešili se ženou Renčou, vlastně jak to bude po mateřské, po dětech, tak se rozhoduješ přesně mezi tím, jako můžu dělat tuhle práci, no ale tam mě uváže jako na jedno místo, anebo můžu dělat tuhle práci a tam mě umožní nějaký cestování do toho jako prošpikovat. Takže a tam si ty priority prostě skládáš a nějak to jako nakonec dopadne a něco musí skládat, to je jasné. Hele, teďka jsi zmínil rodinu, zároveň předtím jsme zmiňovali, jak se dostal k tomu karavaningu, vy jste vystřídali, teďka máte obytnou ve stavbu, tamhle tu, já nevím, jestli je vidět za náma, když taky sem prostřihnem. Ty máš rodinu, ženu, dvě děti, takže cestujete čtyři obytnou dodávkou. Předtím jste cestovali v jednom karavanu, pak ve druhém karavanu, pak jste měli Toyota Hilux se střešním stanem, což pro práci na dálku bylo perfektní. Jo, takže úplně vynikající nápad, takže to jste měli jak dlouho? 4 měsíce jsme to vydrželi, asi jedna cesta do Chorvatska a do Slovenska. Bylo vyřešeno, jakože tohle nebude fungovat. Mimochodem s Vítou jsme domluvený, že na tohle téma natočíme taky samostatný video, protože si toho vyzkoušel fakt dost a poznal, co jako funguje a nefunguje, tak se pobavíme vlastně o tom, co fungovalo, nefungovalo vám, ale to teďka řešit nebudem. Teďka mě zajímá to, že vlastně cestujete ve čtyřech obytnou dodávkou a ty z té dodávky potřebuješ pracovat. Takhle to děláte už relativně dlouho, teďka dcerám je kolik let? 12-13. Jo, ale už jezdíte dlouho, takže jste s nima jezdili od malinka. A já třeba teďka, co máme syna, dvouletýho Tobíka, tak já si vůbec nedokážu představit, že jedu tou dodávkou někam třeba na 3 měsíce a z té dodávky dokážu něco odpracovat, protože Tobík furt si bude chtít hrát a tohleto, což jako nic proti tomu, ale na soustředění v práci to úplně nepřidává. Takže my řešíme, jak to vymyslet při tom cestování, aby jsme furt ještě mohli vyjet na delší dobu a já, abych mohl pracovat na té cestě. A zajímá mě, jak jsi to měl ty už od těch začátků, co dcery byly malý, od toho karavanu. Klidně můžeme probrat i, co se týká práce, ty různý řešení. Karavan, první karavan, Hilux a ta dodávka. Jo. Jaký je prostě ten denní režim, jak se ti daří skloubit ten pracovní život s tím užíváním si té cesty? Hele, vidím tam asi jako úplně klíčový na začátku je samozřejmě osobnosti rodičů a osobnosti těch dětí. Jo? Prostě někdy s tím jako nic moc neuděláš. Prostě když jsou děti divoký, nebo jsou to dva kluci, kteří se pořád perou, nebo prostě chtějí jako interakci se svýma rodičema jako intenzivně pořád, tak máš jako těžký to se jako poskládat v jednom malým prostoru a komfortně tam pracovat. Jo? Naše holky jsou v tomhle úplně v pohodě, samozřejmě, když byli menší, tak byli hlučnější, ale vždycky jsme to nějak jako vymysleli a já jsem byl schopný jako telefonovat z toho auta, i když tam ty děti byly, že jsme se prostě domluvili, no, tak jsme jim prostě nějak trošku řekli, že by měli být teďka ticho, ale
jako respektujeme se v tomhle, že já řeknu dopředu, budu mít telefonát, potřebuju nějaký klid, anebo se prostě poskládáme tak, že děti jdou s Renčou ven, nebo naopak se vystřídáme, jako kdo je v autě a tak. Ale většinu toho pracovního času, kdy sedíš, klikáš a netelefonuješ, tak na začátku jsem to řešil sluchátkama dobrýma, abych se jako hlukově oddělil od toho prostoru. A to mě jako fungovalo mnoho let a teď naopak je to tak, že děti už taky jako jedou nějaký digitální obrazovky a už to není takový hluk, jako dřív to bylo, prostě když ty děti byly menší. Jo. Hlavně teďka je s nimi asi lepší domluva, ne? Že prostě tak, řekneš tak, si. Tak, jasně, já samozřejmě prostě od několika let už to dokážeš ovládat hlasem, to znamená domluvíte se, funguje to tak, jako že každý chápe ty potřeby toho druhého. U těch menších dětí to není lehký a u kluků to bývá občas tak, že tam je to divočejší prostě, takže to si musíš pak nakombinovat, ty to řešíš tak, že i když máte vlastně byt, tak pracuješ z dodávky, protože prostě ta interakce s Tobíkem by to prostě jako znemožnila tu tvoji práci. To já jsem nikdy neměl jako takhle silný, ale děti jako občas přijdou na něco se zeptají nebo něco potřebují, takže jako takový jako jsem tam vyrušení v průběhu dne, jo, ale že by mě tahali za nohavici celý den, to se nedělo, takže to mě vlastně umožnilo tu práci jako rozumně dělat a Renča mi v tom taky jako strašně pomohla, že jo? Veškerý ten komfort, který potřebuješ na tu práci, příprava jídla, starost o děti, učení dětí, všechny tyhle věci jako pošefovala Renča, jo? Takže vy jste mimochodem děti několik let učili i na dálku, že jo? Na cestách, tak. Máme vlastně od tebe článek na webu o homeschoolingu. Ten odkážeme, když tak, popisku tohoto videa, ten už je tam docela dlouho. No, takže zajímavý, jak to probíhalo, protože u nás je to třeba tak, nebo my jsme v roce 2022, tak jsme byli na 3 měsíce v Bosně a v Řecku, když Tobíkovi bylo 6 měsíců. A to ještě, jak byl malinký a nedožadoval se tolik pozornosti, tak to skloubit šlo s tou prací na dálku. Ještě docela často spál přes den a tak. Ale teďka třeba jsou mu 2 roky, a já si nedovedu představit, že bychom třeba na měsíc jeli v tom režimu, že já potřebuju pracovat, zároveň jako cestujeme. Dovedu si představit, že jedeme na výlet na měsíc, kdy nemusím na tu práci hábnout. Tak. Ale že na měsíc jedem a já to potřebuju skloubit s prací, to si teď představit neumím, takže řešíme, jak to vyřešit. Vlastně bude to asi řešení typu nějaký malý karavan za tu dodávku, který bude sloužit jako kancelář oddělená. To bude provizorní řešení a potom koukáme prostě po větším autě, po nějakém nákladňáku s oddělenou kabinou. Uvidíme, jak to dopadne, ale snažíme se to nějak řešit. I protože máme radši ty další výlety, rádi cestujeme na díl a rádi bychom to dělali častěji. Co? Tak a to je jako krása karavanu, že, nebo karavaningu obecně a toho cestování, že ty si jako namícháš svůj vlastní koktejl. Máš prostě dodávky, máš přívěsy, máš velký auta, malý auta, máš práci, která je časově intenzivní, že potřebuješ jako hodně hodin u toho odsedět, anebo máš nějaký call centrum, kde v určitý hodině musíš být jako napřímo, ale vlastně jako nepracuješ, jenom čekáš, když někdo zavolá, nebo jsi prostě majitel firmy, který mu stačí hoďku si zajít do kavárny, odstřihnout se od toho auta, odpinkat tam maily, odblokovat nějaký jako požadavky od zaměstnanců a zbytek je jakoby v podstatě vejlet, jo. Takže to samozřejmě taky záleží, jak laboratorní podmínky na tu práci potřebuješ a tomu to přizpůsobíš. Jo. Takže, jo, ale jakoby tohle si sedlo, jak holky jsou starší. A taky to samozřejmě řešíme při každém výběru toho auta. Že jo. Ten první karavan byl hodně malý, tam to bylo hodně jako kompromisní. Druhý už byl lepší, že se tam dalo udělat jako pracoviště, který nikoho nerušilo a dokonce tam byla jako část, která se dala jako zašupnout, takže jsem tam celkem jako udělaný prostor měl. Tady v dodávce zase je to kompromis v tom, že je to sice malý kompaktní, nemáš 12 metrů soupravu, ale v tom autě seš prostě víc si blízký, takže ty věci musíš jako víc konzultovat s ostatníma, aby to nějak fungovalo. Prosím tě, řekni mi, ty jsi věděl, že rádi cestujete na dlouho, potřebuješ pracovat na dálku. Jak jste došli k tomu Hiluxu s tím střešním stanem? Jak vás napadlo? No jasně. No hele. To bude dobrý nápad. Jo. Co nás dráždilo na karavanu, na přívěsu, byla délka té soupravy. Jo, 12 metrů to bylo. Takže když se chceš někde jako jen tak zastavit ve městě, tak to vlastně karavan na tohle není. Karavan je na to, že ty jedeš
někam, hodíš karavan do kempu, to ti vezme hoďku dvě, pak jedeš autem osobním do města, tam si to užiješ a pak se vrátíš pro karavan, ten zase zapojíš a druhý den, třetí den jedeš pryč. Jo. Takže jsem si říkal, když by to auto bylo agilnější, rozumně kratší, můžeš si do toho města zajet víc a nemusíš moc řešit kempy jako takový, protože prostě všecko máš na kompaktním prostoru, zajedeš si k lídlu, nakoupíš si, zajedeš si prostě do města, dáš si kavčo a tak. Takže pojďme to nějak jako zkompaktnit, no ale obytný auto, respektive dodávka, mi přišly drahý, protože když to vezmeš poměr cena výkon, ta karavan, ty, co my jsme měli tehdy, tak to bylo třeba, první byl za 100 000, druhý za 250, novej bude stát, nevím, 700, 600, furt je to celkem jako rozumná cena oproti obytnému auto, který dražší ručení, starost o motor, auto stojí víc. Takže máš vlastně něco, co já jsem se snažil tomu vyhnout, abych neměl tuhle tu starost navíc, protože tvůj život je o tom, jaký v něm máš, jako jak plnohodnotně, nebo jak si ten čas v tom užiješ. Jo? Když tam máš hodně práce, která tě nebaví, tak tvůj život, tvůj pocit ze života není úplně dobrý. Když tam máš starost o hromadu věcí, které nechceš se o ně starat, tak ti to taky jako poškozuje ten život. Takže jsem nechtěl obytný autododávku právě z toho důvodu starost o složitější stroj. No, ale už jsme v tom prostě několik let jeli, takže si říkám, OK, zkusíme to minimalizovat. Za rozumný peníze, prostě podobný jako přívěz, dáme stán, uděláme si tam celou tu jako šuplíky, že jo, vaření venku, všechno tohle a bude to prostě na Hiluxu, takže čtyřkolka, můžeme projet celou Afriku a bude to skvělý. No, akorát samozřejmě to drhlo na těch místech typu práce v prostředí, když je venku kosa nebo prší nebo něco, tak kde si se k řidiči a dáš si na volant nějaký jako pochysták a tam budeš jako nějak pracovat, no moc to nejde, jo. Půjdeš někam jako do kavárny nebo něco takového, tak asi to dáš, ale když chceš využít ten čas, kdy děti ještě spí, tak hoďku máknu, pak snídaně, pak někam jdem na vejlet a večer možná hoďku máknu, tak to neuděláš tím, že si jako odejdeš do kavárny, protože tam nějakou dobu budeš a celý ti to jako sežere ten čas, jo. Takže říkám, OK, stan by mohl být, řekněme, funkční, ale to počasí, a nebo když ti onemocní děti a tyhle ty jako věci, které, jasně, když jedeš na víkend, na týden, na 14 dní, na vejlet a nepracuješ tam, tak je to v pohodě a ty se v tom autě vyspíš, ty v tom máš, když potřebuješ nouzově uvařit, tak uvaříš, máš tam jako léky, všechno v oblečení, tam jako prostorově tam vejde a když si užíváš ten venek a jenom do toho auta opravdu chodíš spát, nebo si tam udělat kavčo jednou za čas a jinak to řešíš venku, tak je to v pohodě. Expediční auto je jako perfektní. Ale když to jedeš slow travel, to znamená na pár měsíců jedeš cestovat, chceš u toho pracovat v podmínkách, kdy ti to jako vyhovuje, kdy to sedí, vaříš častěji pro celou rodinu, děti se tam občas učí, tak najednou ten stan byl prostě jako příliš kompromisní řešení, no a pak jako dodávka vlastně dávala smysl, jenom to bylo dražší. Takže poměr cena výkon je tady blbej, ale když ji budeme mít dlouho, tak to stejně dává smysl a závislost na kempingu máme, takže vlastně z toho není jako cesty ven. Ty jsi říkal, že s dodávkou teďka jste spokojený. Jo. Ty jsi to nakous, teda ty vaše cesty zkombinovaný s prací, tak byly většinou na pár měsíců, prostě v zahraničí. Já si pamatuju, tak. Jeden čas jste trávili vždycky třeba půl nebo tři čtvrtě roku zahraničí, mám za to. Je to tolik tak? To ani ne, respektive jako když to sečteš potom v tom roce, tak se to třeba jako naskládalo, ale typicky to bylo takový to jako, tady je ještě zima, Plískanice, tak jedem do Španělska, tam už je docela teplo, takový jako hezký jaro, takže 2, 3, 4 měsíce jaro a když to šlo, tak potom třeba podzim Chorvatsko, měsíc nebo něco takového. Takže jakože taková, řekněme, půlka roku fuč a půlka roku doma. Děti si nakombinovali školu skutečnou, spolužáky, to všecko klasický a nějaký homeschooling k tomu a nějaký jako komunikace s učitelema na dálku a to bylo jako zase na těch cestách. Takže. A když pracuješ z toho auta nebo cestuješ, dá se nějak popsat jako tvůj typický takový ten pracovní den, ne víkend nebo ne den, kdy máš volno, ale den, kdy opravdu potřebuješ pracovat, jak to probíhá jako časově? Jo. Hele, jakoby je to přesně to rozdělení na, řekněme, pracovní a cestovní lomeno výletový dny. Snažím se to nekombinovat, dřív jsem to dělal a nefungovalo to, protože ty jsi vlastně jako furt v takovým jako poklusu, tak už bychom z toho hradu měli vypadnout, protože já tam potřebuji ještě něco udělat. Jo? Když to rozkrojíš tou nocí, tak je to celkem jako komfortní.
Samozřejmě můžeš jako uhasit nějaké věci večer a tak, ale když se chceš jako soustředit na nějakou jako další práci, tak to dělám tak, že je prostě teď jsme jako statický, odmakáme si a pak můžeme jako vejletovat. No a pak je to celkem jako obyčejný v tom, že je to podobný tomu, jak to dělám doma. Jo. Probudíš se, uděláš si kafe, nějaká snídaně, něco takového. Ideálně si ten jako setup na tom stole připravím už třeba večer předtím, abych ráno jako to měl ready a mohl na to skočit. No a pak celý den klikáš, pak je nějaký oběd, když na něho nezapomenu. A pak jedeš prostě do večera, dokud prostě z toho nejseš unavený, no a večer nějaký jako kavčo, nebo mezi tím nějaký kavčo, nebo něco takového. A pak záleží jako na jakých seš podmínkách, když je venku škaredě, tak seš víc vevnitř, když je venku pláž a hezký slunce a všechno je perfektní a holky se koupou, no tak si prostě občas skočíš do vody, se tak jako osvěžit a pak pokračuje v té práci, jo. Ale jinak je to jako opravdu, takže jo, počítač, tam není nic jako žádný nářadí, že bys to potřeboval nějak jako předchystat nebo příprava, prostě to položíš na stůl, občas mám externí monitor, když to ty podmínky umožňujou a pak prostě sluchátka a nebo i poslední době bez sluchátek a prostě vlastně jako jsem tam ve svém rožku, nikoho tím jako neblokuju, neobtěžuju ve zbytku toho auta. Občas si k tomu dělám kafe. Velice jednoduchý. Takže dá se říct, že to je prostě takový běžný pracovní den, akorát prostě na cestě. Prostě seš někde pryč, ale furt to potřebuje skloubit takhle. Jo, to je důležitý říct, že práce na dálku nerovná se v tomhle případě, ani v mém případě. Prostě jo, ráno na hodinu něco kouknu a pak mám volno a jo, jsem na cestě. Přesně, je to úplně v pohodě, klasických 6, 7, 8 hodin a normálně to jako odmakáš, jako bys byl prostě v kanclu, když to jako takhle zjednoduším. Akorát potom jako zavřeš počítač a můžeš si skočit do moře, jít se někam, projít někam. Tak. Něco poznat novýho a tak. Je to tak. Prostě žití na cestě. Seš blíž tomu těm zábavám, který potom tam nemusíš tam jet, jak do Chorvatska jdeš prostě celý den, ale už seš rovnou tam. Takže jdeš na víkend úplně v pohodě do města, nemusíš chvátat, protože máš na to jenom týden, ale užiješ si to tak jako víc jako místní, bych řekl, nebo nemusíš tam mít ten harmonogram tak pevný. Prostě teďka makám víc, no tak jsme nestihli večer, tak půjdeme zítra. Teďka je hezký počasí, práce je udělaná, tak pojďme prostě na výlet, protože je hezky a tady to město se nám líbí. Jasně. A jak jste třeba řešili internetové připojení? To je takový docela častý dotaz, jak řešit ten internet v zahraničí. Jak jste to řešili vy? Hele, na začátku to bylo těžké, to si vzpomínám, ty úplně první roky. Někdy před 12 lety to asi jo. No, jako roamingový internet byl počítaný tyjo, po megabajtech nebo nějaký takovýhle úplně šílený věci a mohl jsi mít nějaký paušál potom jako v rámci Evropy, ale taky to bylo, nevím, jestli to bylo to je giga za 1200 nebo něco takového, prostě úplně jako pro grafika vlastně jako nehratelný množství dat, protože posíláš jako hodně, že jo, obrázky, věci, které mají jako hodně dat, není to jako copywriting, kde máš prostě kus textu, to protlačíš čímkoliv. Takže jsme hledali vždycky jako místa, kde bude internet. Buď to ty kempy ho museli mít, anebo potom to řešíš nějakou kavárnou. Prostě si to offline jako odklikáš v tom autě a pak to jdeš někde uploadnout, doposlat prostě večer někde v restauraci, kde mají Wi-Fi. Takhle to jako začínalo. No a potom se k tomu přidává lepší roaming, lokální simky, ty jsou celkem jako populární dneska, protože většinou ty data, které koupíš, nebo ty peníze, které zaplatíš za lokální simku, za množství dat, jsou směšný. Oproti tomu, když si přineseš roaming svůj, tak to nebývalo vždycky tak výhodný. Teď už je to, řekněme, OK, Vodafone, co my máme teďka, tak měl 80 giga u toho českého neomezeného, který už sám o sobě je dražší jako v Česku, protože je neomezený, tak tam bylo 80 giga, teď to stáhli na 30 giga nebo 31 v zahraničí. Jo. Takže řekněme giga na den. S tím už se nějak jako žonglovat dá, když nepotřebuješ uploadnout 4K video prostě každý třetí den. Jo, ale, a nebo si to rozdělíš tak, že ty malé věci prostě odpálíš, to znamená, vyřešíš tak, jak potřebuješ video, jedeš, teda call jedeš třeba bez videa, abys to jako ustál a pak si to dooploaduješ potom. Jo. Tam je, abych to teda popsal ještě trochu zjednodušeněji, tak tam to funguje tak, že i když máte neomezený tarif jako český, tak v zahraničí v roamingu ten tarif neomezený není. I když vám některý tak. Lidi budou tvrdit, že neomezený je, tak datově neomezený není. Tak. Máte tam limit několik desítek gigabajtů na data.
a je otázka vašeho tarifu, kolik desítek gigabajtů dat to je. Tak. A tohle to platí typicky v roamingové zóně. Jedna mám za to, tak. Což jsou jako země Evropské unie, Schengenu. Jaký Švýcarsko k tomu a, no, tak, no, a něco takového. Ale jakmile vyjedete do roamingové zóny 2, tak tam tohle to neplatí a ty poplatky za ten roaming jsou úplně jako strašný, takže ten internet je tam nepoužitelný. A v těchto těch zemích to řešíte jak? My jsme to řešili místníma simkama. Tak, jako když jsme byli třeba Turecko, tak přesně. Prostě vyměníš simku v telefonu a přesměruješ si svůj telefon na to turecké číslo a chvilku takhle jakoby funguješ. A tu zemi s tím jako dáš a v dnešní době je to jako Starlink úplně jednoznačně. Ty ceny byly docela vysoko, teď to zlevňoval, myslím, tak před 2-3 měsícema Elon, takže už je to za rozumný peníze, by se dalo říct, jo, nějakých 12, když s tím nejezdíš a jestli 15 nebo 16, když s tím jezdíš. Jenom Starlink pro lidi, co nevědí, jestli můžeš popsat, co to je. Jo, je to satelitní internet, zjednodušeně, je to prostě anténa, takový obdélník, na nožkách, která buď to je na domě, na střeše, nebo je přidělaná někde jako k fasádě, anebo může být prostě na tom obytném autě. Potřebuje svůj router, potřebuje docela dost energie, takže s tím je potřeba počítat. Je to jako, že takový jako laptop a externí monitor spotřeba dohromady. Ale dá se to nějak jako vyčešit, že vyměníš ten jejich router a optimalizuješ tam na 12 V, takže to pak jako nežere tolik, ale tohle je dobrý jako vědět. No a musíš to jako vyndat někde, aby to vidělo oblohu, to znamená někde, kde nejsou moc stromy a dokáže to prostě vidět celkem jako široký spektrum té oblohy, což ti pak umožní prostě fičet 150-200 gigabitů rychlostí, což prostě na tom LTEčku nikdy nemá šanci, na nějakých těch jako kempových Wi-Fi-nách. Většinou taky ne, jako jsou výjimky, ale většinou to budou jednotky gigabitů a ne desítky ani stovky gigabitů, ve kterých ty kempy ti to jako umožní v tom fičet. Jo? My jsme to řešili většinou těma místníma simkama, Starlink, jako vím o něm, že existuje, zatím jsme ho neskoušeli. Ty místní simky nám vždycky vyhovovaly v tomhle tom i díky tomu, že ten internet v zahraničí tak je prostě s nás dostupný, je levnější než v Čechách, to jenom český operátoři prostě měli ještě donedávna problém s tím, že když jste chtěli simku bez smlouvy, tak to byl jako neřešitelný problém. A my jsme třeba byli v roce 2014, tak jsme byli v Polsku na měsíc asi a řešili jsme to taky místníma simkama, kdy jsme si kupovali já nevím kolik desítek gigadat, prostě jestli nás ten internet vyšel na 600 korun za měsíc. No, přesně, když jsem se ptal jako českýho T-Mobile, jestli jsou schopný nabídnout něco podobného, tak ne, všechny tarify s vázaností, ten tarif byl ještě bez vázanosti, bez jakýhokoliv dokladu, normálně si skoupil simku v trafice a měl. A tady chtěli prostě vázanost, smlouvu na 2 roky, a ještě to účtovali nějak datově po megabajtech v té době, že to, co nás v Polsku vyšlo na 6 tisíc, teda na 600 korun, tak od T-Mobile v Čechách by stálo třeba jako 16 tisíc, nebo co mi to navrhli. Prostě úplně nesmysl. Takže ty služby v tomhletom i teďka, už v roce 2014 byly dál, ale i teďka jsou v zahraničí dál. A v zahraničí myšleno třeba i v Bosně. Jako i v Bosně si ženete prostě snadněji dostupný internet víc dát za nižší cenu v Černý hoře taky, než v České republice. A pak samozřejmě jako to stačí, ta simka stačí jedna, je v jednom telefonu nazdílená prostě s počítačem a s tabletama, s mobilama ostatních. Prostě hotspot takže, z telefonu udělat a jdeš, no. Takže si máte v telefonu, uděláte si hotspot a na ten hotspot se připojíte notebook jako přes Wi-Fi, klasicky jako doma nebo v kavárně. Jediný limit toho je, že když ten mobil je jako v dodávce v takové jako železné kleci, tak s tím příjmem to může být jako bída. Takže jedno řešení je dát telefon někde jako vejš do střešního okna nebo někde k oknu, prostě kde ten signál cítí, že jako je slušný. Anebo mít vestavěný router v té dodávce a tam dáš prostě tu simku taky. Jo. Takže pak máš vlastně jako internet pro všechny, sice jenom v autě, ale to má nějakou externí anténu a už to dokáže jako fungovat jako líp. Jo. No, ale když to shrneme, tak můžete buď fungovat na svým tarifu neomezeným, kde máte nějaké omezení pro zahraničí, anebo místní simku koupit, vrazíte ji do telefonu, uděláte si hotspot, máte internet, a nebo si koupíte Starlink a máte internet všude. My jsme ještě divákům na Instagramu dávali prostor pro nějaký dotazy v souvislosti s prací na dálku. A měly to být dotazy teda přímo na tebe, ale vyskytnul se tam jeden obecnější dotaz na nomádský víza.
jak se řeší nomádský víza, když seš jako delší dobu v nějaký zemi, ty vlastně pracuješ, třeba jako pracuješ z Portugalska do České republiky, ale a to jsem ani já nevěděl, že bys měl oficiálně mít nějaký něco, čemu se říká nomádský víza. Já jsem to třeba nikdy neřešil. A zrovna včera jsme se o tom bavili, ty jsi říkal, že o tom něco víš, tak jak to funguje, nebo jak by to mělo oficiálně fungovat, tohleto? Hele, vím o tom maličko a právník nejsem, jo, takže jako disclaimer opatrně s tím, ale obecně je to tak, nebo co já jsem jako našel a viděl, tak některé země mají nomádský víza, primárně určený ne až tak pro jako kempry, ale pro lidi, co tam jsou třeba v Airbnb nebo v nějakém jako ubytování. A ty země zároveň mají nějaký limity, od kdy už seš tam dlouho natolik, že by ses měl jako zaregistrovat, protože tam vykonáváš činnost a platit jim z toho nějaký daně. Zjednodušeně takhle. Některé země tomu jdou naproti těma nomádskýma vízama, který tohleto celý zjednodušují. To znamená, i když seš tam měsíc nebo dva nebo tři, tak je to prostě celý online a seš jako v pohodě a je to třeba za nějakou jako jednoduchou platbu. Ale jinak je to o tom, si to musíš jako naskoumat a ty jako kemper máš samozřejmě ten challenge, že když ty země průběžně měníš, tak jako jak se tam máš zaregistrovat. Jo, v tomhle je to určitě těžší za mě a to není žádná rada, je prostě jako dokud toho hada tou nohou nedráždím, tak je to jako relativně v pohodě. U mé práce, která je na počítači, se nedá moc změřit, jestli teda si tam projíždím Facebook anebo jestli pracuju, takže v tomhle jako to je v klidu. Kdybych tam samozřejmě dělal řezbáře u hlavní cesty, tak to může jako fungovat jinak. Jo? Takže tam bych byl opatrnější a víc si to pohlídal, ale určitě tam hraje roli doba, jakou tu práci tam vykonáváš a která země to je, jak moc ostrý ty regule má. Jo? Takže prozkoumal bych to na netu a ty podmínky se průběžně mění. Vím, že Portugalsko ty nomádský víza mělo, že jako hodně nomádů se tam jako stalo rezidenty, protože tohle vízum bylo výhodný, ale mám za to, že to teďka ruší nebo mění ty podmínky, nebo že už to není tak snadný. Takže tohle je asi jako celkem živý organismus, protože nomádství jako takový je nová věc, takže ty státy se s tím tak hlavně to může být nomádství v tom smyslu, co děláme my, to znamená, vemeš si počítač a jedeš někam a stačí ti internet a pracuješ přes internet, anebo to může být přesně nějaký manuální profese typu řezbář a podobně. Prostě jsem na farmě, vyloženě, tak to je vlastně jiný, že? Ano. Buď se nechám zaměstnat nebo někde na farmě, a nebo třeba tam dělám nějakou tu řezbařinu, třeba sám na sebe, prodávám to tam pak někde u cesty a tak, to, tak jako to jsou úplně jiné situace podle mě. Tak. A to já jako, co jsme byli na 3 měsíce, tak já jsem to neřešil vůbec a kdybychom jeli na 6 měsíců, tak to neřeším taky, protože... Tak. Tam je jakoby prvek ten, že když ti ta země jako umožňuje ty podmínky k té práci, tak samozřejmě logicky máš za to platit daně. Takže když využíváš nějakou její provozovnu, která je v její zemi a jsou tam hasiči a policajti, tak bys samozřejmě je měl za to nějak jako se s nima vyrovnat. To je rozumný. Je otázka pak samozřejmě přesně, jako když máš počítač ve svém autě a vlastně tam fakticky nevyužíváš žádný jako servis pro tu svoji práci v té dané zemi, tak jak moc je to jako práce, nebo jak moc je to jenom prostě organizační záležitost, že prostě pofackuju maily a někomu zatelefonuju, to už je práce a měl bych z toho. Jo, takže tohle je samozřejmě těžký jako snadno rozseknout. To je úplně jako takže, jasný, no. Takže pro takže, uživatelku, která se ptala na tenhle dotaz. Nevíme. Ale nevíme, musíš si to zjistit sama. Tak, přesně. No, to nevím, jestli je ta odpověď, jako, která měla být, ale fakt nevíme. A já třeba jsem se o tom, že něco takového existuje, něco jako nomádský víza, tak jsem se dozvěděl až z toho dotazu. Jo. A včera tady od Víti, když jsme se bavili večer, takže jsme probrali teďka, co víme. Pokud to chcete řešit, musíte si dohledat víc. Tak, přesně. Já si třeba víc dohledávat nebudu, mě je to jedno. Já si vemu počítač a kam dojedu, tam pracuju. A stejně tam jako většinou díl než třeba 2 měsíce v jedné zemi, tak většinou nejsme. Přesně. Dobře, já myslím, že jsme to probrali všechno. Ještě se tě zeptám na nějakou takovou radu na závěr, nebo co bys doporučil těm lidem, kteří chtějí prostě pracovat na dálku a teďka si to třeba neumějí představit. Jak by s tím měli začít, co by měli vlastně dělat? Jo. Hele,
jako ujasnit si priority, jak jsme to naťukli, jako říct si prostě je tohle to, co nejvíc chci a ty ostatní věci tomu musím podřídit, anebo jsou jiné věci a cestování je trojka a tam musí prostě počkat, nebo až děti vyrostou, nebo prostě se to poskládá nějak jinak, jo. Ale pokud to tam jako chceš do toho života dostat a chceš prostě být pár měsíců fuč, tak a ta profese, kterou teďka děláš, není s tím kompatibilní, taky budeš muset změnit a to nějakou chvíli vezme. A může to být tak, že začneš po večerech si něco zkoušet a zjistíš, že v tomhle se dají vydělat peníze, v tomhle se nedají vydělat peníze, tohle mi jde, tohle mi nejde. Nějak to prostě rok, dva potrvá a ten jako mix nebo ten recept na to najdeš, anebo ho prostě nenajdeš a celý to jako nebude fungovat a pak se to vždycky dá vyřešit dovčou na pár týdnů, výletem o víkendu, nebudou ty vzdálenosti tak daleký, ale prostě to cestování tam nějak dostaneš, i když normálně funguješ jako v té profesi, ve které jako doteď fungoval. Jo. Samozřejmě já jako freelancer, podnikatel, tak na to budu mít trošku jiný pohled, než někdo, kdo je zaměstnanec, takže můj koncept toho, jak jako mít svobodný život, je makat hodně, něco z toho uspořit, někam to investovat, aby to zhodnocení potom ti vlastně jako pomáhalo v tom cash flow a ty jsi nemusel časem tolik makat, případně aby se zajistil na důchod. Jo. Pokud to má někdo tak, že vydělá X a to zároveň spotřebuje, tak se s tím jako těžko potom dá jak pracovat a nechce změnit svoji práci, tak jako jasně, pak to může být těžký, ale tak to si musíme každý prostě říct, jestli ta výzva je hratelná nebo není. No. Takže jo, tak já ti děkuju za rozhovor, přeju, ať se daří a vydejte vědět, jestli se vám tohleto video líbilo. Pokud máte jakýkoliv dotazy, dejte je do komentářů, budeme se je snažit odpovídat a tady s Vítějou určitě natočíme ještě nějaký další videa. A to je všechno. Dík. Takže díky. Dík za pozvání. Vám díky, že jste sledovali a mějte se. Čau. Ahoj.